Na Mariánské náměstí v Praze mohli lidé přinášet potraviny. Konala se tady opět primátorská sbírka pro potravinovou banku. Tentokrát byla velikonoční. Trvanlivé potraviny mohli donést dobrovolníci z řad veřejnosti, ale přispívali i pracovníci pražského magistrátu. My jsme otevření všem. Samozřejmě jsme rádi za jakýkoliv příspěvek a už od rána vidím, že jednak nosí jednotlivci, rodiny i politici, kteří jdou okolo. A samozřejmě jsme za všechno rádi, protože nejde o politiku, nejde o nic takového. Jde o to pomoct lidem, kteří tu pomoc potřebují, a to si myslím, že děláme všichni. Kromě jídla se na místě shromáždila také drogerie a dětské potřeby jako plínky a dětská výživa. Lidé ke sběrnému místu nosili také krmivo pro zvířata. Většinou osamělí seniori právě tu samotu kompenzují tím, že mají nějaké zvířátko, psa nebo kočku. A měli jsme veliký ohlas na to, když jsme na Vánoce rozdávali psí a kočí konzervy, poněvadž se ukázalo, že ti lidé v nouzi radši si odepřou sobě, než aby odepřeli svému mazlíčkovi. Sbírka se konala v den, kdy zasedalo pražské zastupitelstvo. Finančně přispět tedy opět přišlo také vedení města. Praha samozřejmě má povinnost starat se o své občany už od toho dětského věku, a to je povinnost, která je zásadní, ale také povinnost, kterou Praha dělá velmi ráda. Ta suma není malá, my se nechceme chlubit, ale je to tak, že Praha skutečně do této sbírky v zásadním způsobem investuje. Můžete nám říct, kam potom ty věci tedy poputují, přesně jaká bude jejich cesta? No, odtud ty věci svážíme do naší centrálního skladu. My teď máme velký areál nově v Líbeznici. A tam se to vytřídí, zaeviduje a hned se to bude další den vydávat lidem v nouzi. Podle organizátorů se skupina, která využívá zásob potravinových bank, v čase příliš nemění. Stále potřebují pomoc hlavně samoživitelé a samoživitelky a také osamělí seniori. Jan Varga, Televize Praha.